Práve sleduješ G-Talk. Já tady dneska u nás vítám Paulio Garanda. Hele, na začátek klasicky se ti zeptám, kdo nebo co všecko je Paulio Garanda, co obnáší tvoje tvorba a co jsi vlastně za člověka? Paulio Garanda je takovej rádoby všeuměl, dá se říct, protože kromě muziky a textů jsem i klipař. Dá se říct, že filmař, studoval jsem režii, scénaristiku a vlastně dělám i grafiku. Takže mám to tak všechno dokupy, ale jsou to věci, které se dají jako spojit dohromady. A zároveň si myslím, že na té scéně jsem jeden z mála, který to ego nemají úplně jako ve výšinách. A možná až moc pokorný MC někdy, ale to jsem já a to mě vlastně jako formuje, takže. Yes. Ale když jsi tady načal vlastně ty videa, kterým se pak ještě vrátíme jako trošku později, věnuješ se třeba i jako věcem nebo nějakým zakázkám jako mimo to, nebo děláš to i v něčem jiným než rap? Hele, dřív jsem vlastně točil klipy spousta lidem, ale samozřejmě po tom, co sám nějak jsem tu cestu si razil a vlastně zaměřoval se na ty svý jako cíle, tak pak jsem z toho trošku jako sešel. Že teď málo kdy jako se přichomejtu k nějakému klipu, ale vlastně snažím se pomáhat klukům v Liberci prostě vydávat desky. Takže makám pro sebe, pro label, dělám brand a už málo se vrhám do nějakých projektů. Mimo to jako. Už na to v podstatě ani nemám čas, dřív tomu tak bylo, že vlastně jsem točil klipy pro svý hardkorový kámoše, pro rapový kapely, točil jsem i pro nějaký jako, dá se říct, mainstream, ale teď už jako se zaměřuju sám na sebe, protože to má pro mě ten jako největší význam. Okay. A začneme na začátku trošičku ostřejc. Ty jsi byl v jednu chvíli svý kariéry poměrně dost jako hejtovaná osoba na české scéně, ale ne jako z řad fanoušků, spíš jako z řad interpretů prostě, nebo obecně lidí z backgroundu. Mě by zajímal vlastně tvůj názor na to, jestli máš jako obecnou představu o původu tady toho a jestli máš třeba s někým jako nějaký zásadní problém tady v Česku. Hele, vlastně, když jsme tak nějak se dostali na povrch, to bylo vlastně s BPM, což bylo v éře Supercrew, kdy vlastně všichni jako jeli ten striktní přístup a my jsme najednou přišli s projektem, který vlastně byl úplně anti a šel proti tomu. Byli jsme prostě týpci, kteří jako měli svetry, saka a byli vlastně jakoby trošku zpátky, byli víc lirický, ale zároveň to bylo úplně něco jiného, nebylo to prostě lyric derby, ale bylo to prostě něco jiného. A samozřejmě chápu, že ty lidi prostě s tím měli problém a jako hejtovali to, protože to bylo něco nového prostě. Jsme jim najednou jako narušili nějaký jako koncept té scény, toho dění. A teď právě po letech, když jako se k tomu vrátím, tak samozřejmě, že mě jako štvalo, že ty lidi z té scény to nechtějí přijmout, protože vlastně já jsem na nich vyrost a byly to pro mě ikony, byly to lidi, který já jsem poslouchal, v podstatě jako i jako lidi, kteří byli mým vzorem, tak prostě to poflusávali. A říkal jsem si, že vlastně já jim nenabíhám do jejich rybníku, já prostě nejsem týpek, jako, který by se snažil být ten číslo dva, dělám úplně něco specifického a přesto je to jako sere. Že v tom nevidějí, že to má ty svý kvality, který prostě to má a vím, že to má ty kvality, ale samozřejmě chápu, že v tu dobu to bylo prostě něco jako nepřijatelného. A to vlastně se mnou, dá se říct, jako táhne. A když mám možnost jako ty lidi potkat, tak rozhodně prostě kolem nich nechodím prostě 5 metrů a jdu za nima a když je ta možnost, když je ta konfrontace, tak prostě jsem ready na ty debaty. A dostal ses třeba tady v té situaci do nějakého střetu, jako když jste se třeba fakt vydesili s někým, nebo jako... Nebo třeba no, naopak vlastně... si s někým jako všechno jako řekl v pohodě a
on pak prostě jako mel hovna dál, nebo? Setkával jsi tady s tím? Hele, nevím. Hmm. Vlastně s těma lidma, který mají se mnou problém, který to jako i otevřeně říkají, hmm. tak vlastně s nima jsem nikdy nepotřebuji za nima jezdit jako a volat jim, prostě jedou na pivo, že se jdem popovídat. Já nevím, já prostě chci svůj čas a prostor věnovat i jiným věcem, než jako řešit někoho druhého. Já vlastně jako jednou to říkal i Hugo to říkal, když byli u Krystelový, to si pamatuju doteď, když byli, jak jsem pořád jmenoval. To netuším, to bylo. Ale Krystelová? Byli v nějakým jako ESO na Primě to bylo, nevím, co jo, okay, se to okay. A on jako vlastně se ho tam ptali na Samera ESO nebo něco. A on říkal, a jako, proč bych měl jako mluvit o Samerovi ESOvi teď? Proč bych mu měl dělat reklamu? No, tady já chci mluvit prostě o sobě. Mm-hmm. Jako. Já taky nemám rád spoustu lidí. Mm-hmm. Akorát furt jsem nedospěl k tomu, abych jim na těch deskách jako dával ten prostor. Jo, jo, tu energii. Hele, a ty jsi tady zmiňoval teďka vlastně BPM, což básníci před mikrofonem, to bylo tuším. Jo. To jsi byl ty, Lipo a Kenny, s váma nějak dělal věci, jestli si pamatuju. První jsem byl já, Lipo, a pak se přidal Kenny vlastně. A co se týče třeba jako Lipový tvorby, seš třeba schopný jako s ním teď něco udělat, nebo máte třeba něco společného v plánu, nějaký revival BPM nebo něco? A třeba tvůj jako nějaký jako představu třeba prostě o tom, co on dělá, jako jestli tě baví vůbec jako jeho tvorba, nebo? Hele, vlastně my jsme chtěli dělat třetí desku BPM. Mm-hmm. Po tom, co já jsem měl venku Haranta Sol a hlavní roli. Mm-hmm. A říkal jsem OK, tak prostě s Kenem jsme si říkali OK, prostě půjdeme jako za Jonášem. A řekneme, že prostě máme teď konc, prostě chuť dělat další desku. Jo. A on to vlastně zazděl s tím, že měl rozjednaný svý projekty. Mm-hmm. Cítil se pevnej sám v kanalplecích, takže si dal on na solo kariéru a od té doby vlastně jsme žádnou věc neudělali. Mm-hmm. Jste třeba jako v kontaktu, nebo bavíte se? Nejsme v kontaktu právě. Uh-huh. Když se potkáme, tak normálně jako se pozdravíme, bavíme se, ale ani jeden z nás zatím jako nemá tendenci toho druhého oslovit, jako pojďme se bavit prostě o nový muzice, o nových věcech, protože potom jsme se tak moc jako rozdělili, že nevím, jestli by to šlo jako skloubit dohromady. Jo, to si taky myslím. Co se týče jeho tvorby, tak tam prostě on je jako dobrý textař, nebo jako prostě je to chytrý člověk, ale už od začátku já jsem se s ním konfrontoval v rámci nějaký flow, že prostě hold člověk jako interpret má tu hubu jako nějaký nástroj, někdo může mít nějaký potenciál a rozvineho, třeba jako prostě dejme tomu Dope, který začal zpívat a tak dále. Z nějakého streetního rapu tohle. Tak já třeba se snažím jako technicky se posouvat, taky nemám ty hlasové jako možnosti nějaký veliký, ale u něj mi prostě je pro mě škoda, že jede furt jako stejně. To jako... I přes všechny tyhle ty věci, o kterých jsme se tady teďka bavili, je vlastně Garant poměrně dost silná značka, fungující brand sám o sobě, teď nemyslím tvůj fashion brand, ale myslím tvoji osobu. A z mýho pohledu, jak já prostě sleduju nějak tvoji tvorbu, dá se říct hlavně od toho roku 2014, kdy vyšlo Molo, tak mi přijde, že jako tobě se tak nějak jako všechno daří, jako všechno jde takhle, že tam nejsou vlastně ty sinusoidy takovýhle. A máš ještě vůbec nějaké jako ambice, protože mi teď přijde, že ta tvoje forma je vrcholná. A jestli je třeba jako něco, čím se chceš ubírat dál, nebo prostě hudba u tebe furt number one. No, já když... jako vezmu svoji, všechno se odráží vždycky jako od povahy, si myslím. A od toho, jaký jako se zhodnotíš možnosti. Že vlastně já hrozně obdivuju ty lidi, kteří si dávají ty mega cíle, jako vyprodávat prostě arény a jako, že si řeknou, že teď prostě jako zarobíme, teď to uděláme veliký, dej si prostě jako brutální plán. A pak vlastně, buď to jim to vyjde, a nebo se prostě můžou úplně jako šíleně spálit. A toho já se trošku bojím. Že vlastně už jsem tady poměrně dlouho, vlastně funguji od nějakého roku 2007. A konstantně vydávám desky, koncertujem. Ale samozřejmě mám ambice udělat nějaký velký koncert. Zjistil jsem, že to nejde v moc městech, jiných než Praha. Takže bych chtěl udělat prostě nějakou větší halu, ne tu arénu, ale chtěl bych Sasazu, což se někomu může zdát jako, že to dělám každý rok, ty vole. Ale já v tom vidím jako
jako ne tak easy cestu. Mm-hmm. A záleží mi na tom, aby to dopadlo dobře. Takže prostě říkal jsem si, že letos bych mohl jako udělat nějaký větší sál. Já jsem v nějakém rozhovoru zaslechl, že ty jsi vlastně jeden z nejznámějších českých interpretů na Slovensku. Je to pravda? Vnímáš to tak? Že máš jakoby takhle jako silnou fanbase na Slovensku? Jako, protože je třeba, což i pro mě bylo jako překvapení, když jsem zjistil, že na Slovensku spoustu jako českých fakt jako hodně slavných interpretů tam jako moc lidí nezná. Proto mě překvapilo, že vlastně zrovna jakoby tebe tam na tom Slovensku znají a jestli víš proč a jestli to tak je. Hele, podle návštěvnosti na koncertech na Slovensku, aha, to tak teda rozhodně nevypadá. Okay. Jako. Zatím, i když nebyli jsme ještě dál jako v Košicích, mm-hmm, tam jsme zhráli naposled fakt před 10 lety. Mm-hmm. A mám nějaký spolupráce s prostě no, prvoligovýma, mm-hmm, slovenskýma raperama. Chtěl bych tam, spíš takhle, chtěl bych tam jako proniknout, mm-hmm, v rámci těch jako koncertů víc. Jasně. A zjistit vlastně, jak na tom tam jsem, protože vlastně to, co říkáš, to jak mi říká hodně lidí, že moc jako nevíme o české scéně, ale známe, mm-hmm, prostě jméno jako Paul Egarant, když se bavím s nějakým, mm-hmm, člověkem mimo jako ten rap, nebo různě, ale ještě jsme to jako úplně neprobili, možná jako potřeba nějakého slovenského manažera, takže tím, mm-hmm, apeluju prostě na všechny lidi, který se chtějí dělat spolí eventy starat na Slovensku. Hele, mě zajímá tvůj projekt, takový subbrand, Garant Brand, což je vlastně značka oblečení. Byla to pro tebe cesta, jak se vlastně jako začít fulltimeově živit hudbou? Že to bylo jako myšlený za ziskem, nebo to bylo jako spíš tvůj sen toho mít prostě oblečení? A spíš než vydělávat prachy, to byl sen. Už v dobách, kdy jsem skateoval, tak mě bavily různý značky a chtěl jsem mít prostě svoji značku, chtěl jsem být sponzorovaný od nějakých značek a nakonec vlastně to vyšlo. Vlastně jsem si splnil ten svůj sen, kdy v rámci jako ty nikdy přes ideu jsem nabral nějaký skills toho, jak to dělat. A pak mě prostě kámoš Liberci zasupportoval nějakýma penězma a udělal jsem brand, který vlastně dá se říct jako vystřelil. A jednu dobu mě to i živilo víc než muzika. A momentálně se držíme vlastně, že to má taky takový jako pozvolný vzestup a snažíme se prostě to dělat čím dál kvalitnějíc a profesionálnějíc. Sponzorujeme prostě skatery, sponzorujeme lidi, co nás baví a je to takový jako životní styl, dá se říct. OK. Hele, a co se týče vlastně jako celý té komunikace a tady těch věcí, je to pro tebe zásadní věc pro tvoji existenci teď v tuhle chvíli? Nebo si myslíš, že kdyby Garant Brand nebyl, tak ty seš tam, kde seš teď, to je bez problémů? Já si myslím, že kdyby nebyl brand, tak se nenaučím otáčet ty peníze a nemůžu dál jako umělec růst. Mm-hmm. Takže v tom to byla ta škola pro mě. Já jsem úplně jako anti-matematika, prostě vůbec jako s číslama, jako si nevím rady. Takže mě to nějaký trošku pomohlo se do toho dostat, do nějaký ekonomiky těch věcí a vytvořit nějaký tým a začít pracovat prostě v nějakém prostě prostředí s různýma lidma, kteří o to mají zájem a budovat vlastně celý ten jako brand, jak mě, tak to oblečení. A co se týče Garant Magu, magazínu, to je asi jako součást toho Garant brandu, jestli to tak jako správně? To jsou vlastně vždycky jako další kroky, že nás napadne, OK, tak pojďme prostě, pojďme udělat skatey, pojďme udělat časák. Takže teď jsme udělali Garant Mag a budeme ho vydávat nepravidelně. Jo. Udělali jsme prostě jeden díl a teď se chystáme, až prostě bude čas, teď toho fakt byl kotel prostě s deskou na podzim, s celou kolekcí, takže asi v zimě nebo na jaře prostě. Okay. My jsme se na začátku bavili o těch videoklipech. A mě by třeba zajímalo, když máš vlastně tady tu jako profesní takovou jako zátku v tom, že prostě ty klipy asi musí nějak jako vypadat podle tebe. Dostal ses někdy do bodu, že když si třeba vymýšlel klip nebo psal si album, že si třeba text nebo písničku napsal tak, aby si mohl natočit klip tak, jak ty by si představoval? Málo kdy. Jednou jsem měl fakt nápad, že napíšu věc přímo jako na klip, že budu podle záběru, co se vymyslím, psát ten text. Ale nakonec vlastně mě baví vymýšlet jako after ty klipy a přidávat k tomu tracku ten vizuál jako stranou, že to jako nedělám dohromady. Jako. Občas vidím, že v nějakém tracku, že by se, jo, to by se dalo, prostě už vidím nějakou atmosféru a styl, jakým to budu točit, ale
nedělám to tak, že bych jako psal track pro klip. Jako. A co se týče lidí, se kterými třeba spolupracuješ, kteří ti to třeba točejí nebo dělají asistenty a podobný, jak, jako, máš nějaký systém nebo máš už nějaký ověřený lidi? Mám vlastně, snažím se makat jako se svýma kámošema z Liberce, se kterými jsme vlastně začínali. A dá se říct, že s člověkem, se kterým dělám, tak já jsem ho naučil jako točit a stříhat. To je Zdenda Sopušek, Forward Creatives. A s tím se mi pracuje nejlíp, prostě má, baví mě sledovat, kam se jako vyvíjí, baví mě sledovat jeho progres a zároveň mě baví s ním fungovat, prostě je to jako jeden z nejvtipnějších lidí, co znám, zároveň prostě umí zamakat a přesně taky toho člověka jako na plac potřebuješ, nechceš prostě mít na place týpka, který jako neví, co má dělat, nebo jako tě unudí k smrti, ale chceš mít prostě týpka, který to tam jako rozjede, že vlastně skoro až jako máš pocit, aby už přestal mluvit jako a šel jako točit, ale správně tě dokáže jako dostat do toho hypu a když jako se nestíhá, tak zase prostě zrychlit. Má jako strašně jako velký dar v tom, že se přizpůsobí té situace. Mm. Když se něco sere, tak to dokáže fakt prostě jako eliminovat ty věci, co jako jsme třeba chtěli a vybrat to důležité pro to, aby jsme to vůbec natočili. Zároveň pak, když je ten čas a ten prostor, tak se v tom vyžívá a podle toho pak ty věci jako mají ty kvality. A mně třeba přijde, že v Liberci je poměrně dost jako bohatá líheň na tyhle ty jako talentovaný vlastně lidi, cítíš to tak jako taky? No líheň jako je to není tím, že jako tam někde jsou a já pak vidím, že něco dělají. Nebo teď se nechci považovat za nějakého jako loviče talentů, ale vlastně spousta fotografů a lidí, co točí nebo dělají grafiku, tak vlastně jsem u nich viděl nějakou práci, oslovil je a nějakým způsobem je... Jim dal možnost a snažil se jako jim trošku ukazovat tu cestu nebo jako dostávat je tam, kde bych je chtěl vidět já pro svý věci. A je to taky nějakým způsobem, že jako motivuje, kope a dostávají se prostě, posouvají se dál. Pojďme se teď trošku víc bavit o tom novém albu. Já jsem ho slyšel, poslechl jsem si ho několikrát před tím rozhovorem a já jsem jako tu tvoji tvorbu začal vnímat hlavně, když vyšlo Molo, to mě jako hodně bavilo to album, pak vyšel Boomerang, který mě trošku jako minul a Nirvana, který bylo poměrně dost velký jako osvěžení, jako co se týče tvý tvorby, že trapovější prostě být, úplně jako dost zajímavý spolupráce třeba s Gumbu, kterou jsem dost ocenil. A teď je tady album, který ve mně zanechává strašně jako negativně pozitivní emoce vlastně. Já jako, když to poslouchám, tak to je prostě takový melancholický jako trošičku jako projev. I ty beaty, i ty lyrics, prostě všecko. A trošičku mi přijde, jak kdyby se s náma loučil tím albumem. Jak kdyby se nám jako říkal, hele, už jako nic nevyjde vlastně. Ale zas na jednu stránku tam jako příjemně je taková ta exprese a náliv těch pocitů. Hrozně by mě zajímalo, v jaký životní moment nebo čím jsi si procházel, když si tady to album psal. No, důležité je říct, že se každou desku snažím jako udělat trošku jinak aspoň. Když jsem mluvil o... vlastně Molo, Boomerang byly podobný. Vlastně teď se trošku vracíme. Ten Dunk je trošku zpátky k tomu Molu. A na té Nirváně tam vlastně jsem měl taky striktnější období v uvozovkách, že jsem trošku chtěl jako ukázat, že umím udělat nějaký prostě party banger nebo udělat nějakou prostě temnou, zajímavou věc prostě s interpretem, kterýho by tam jako nikdo nečekal. A vždycky se v tom jako protíná ta doba, jako co žiju, to píšu. To je prostě vždycky na každý desce. A měl jsem pocit, že potřebuji zase udělat prostě trošku jako osobitější desku, trošku víc povědí a zrovna to bylo prostě v období, který bylo fakt jak na kolotoči. Zároveň prostě stěhování z mýho prostě města z Liberce do Prahy, tady prostě rock and roll live, tuny koncertů, tuny spoluprácí, a zároveň prostě osobní život, který vlastně nebudu rozpitvávat tady s tobou rozhovoru, ale prostě slyšet na té desce. Vlastně tam se z toho jako vypisu. A to se v tom odraží. A já jsem i chtěl si vybrat ty Kennyho produkce takový, aby
se k tomu hodili a aby vlastně... To mě vlastně jako zajímá, vy ty beaty děláte spolu nebo on má nějaký beatpack, ze kterého ty vyrábíš? Protože na takhle emotivní jako věci, ty věci by asi měly jako vznikat společně nějak, že jo? Vlastně jsme byli na dvou chatách a x jako setkání, kdy jsme prostě projížděli samply, projížděli věci, které nás baví, ty nálady a některý beaty dělali spolu. Ale on těch beatů dělá poměrně jako dost a já mám vždycky pak možnost se z toho vybírat. A vlastně, jak jsi říkal, jako ta deska je v nějakých momentech asi tak nepříjemná, ale nakonec jako příjemná, že vlastně. Tak ve filmech prostě něco melancholického, ale máš z toho jako dobrý pocit. Mm-hmm. Takhle to působí tak na mě jako působil na mě. Vlastně, když vezmu Epitaph, třeba ten poslední track, tak to jsem přesně, jako jsem, když jsem psal ten rozhovor, tady ten, tak jsem si tam vlastně jako představoval, že jako končí film, nějaký jako hrozný drama, a tohle je ta písnička, která hraje na konci, kde je jako vlastně všechno dobrý. A tak mi vlastně zní jako třeba vlastně ta finální skladba na tom albu. No já jsem to taky chtěl nějak ukončit, že jo? Chtěl jsem tomu dát nějaký koncept. Začíná to vlastně paradoxně jako loučením. Aha. A děje. Aha. Ukáže to nějakou cestu a pak to vlastně skončí úplným koncem vlastně. Jako, že jsem si vzal ten koncept takový divadelní té smrti, aha, toho pobytu v té rakvi a náhledu na to, co máš kolem sebe. A samozřejmě to může vyznít, takže jako buď to je poslední deska, nebo mám fakt nějaký problémy a už nic neudělám. Ale já fakt nevím, třeba to bude poslední deska. O tebe je známý, že ty jsi byl poměrně velký fanoušek Mac Millera. I ta tvoje tvorba od začátku, dá se říct, byla jako inspirovaná tou jeho tvorbou, nebo byla podobná. Nedávnem svět zasáhla zpráva o tom, že se vlastně předávkoval. Mě by zajímalo, jak vlastně ty feeluješ tady ty všechny jako dnešní věci a ten movement toho, že se tlačí drogy, ať už jsou to Zens nebo Leans a všechny tyhle ty věci, protože vím, že Rest, který je s tebou vlastně jako v labelu, tak je proti tomuhle třeba dost vymezený, hodně se o tohle téma opírá a jak jako vlastně to vnímáš tady ty věci, ty jsi taky jako striktně ne, nebo? Já vůbec nejsem striktně vymezený, vlastně bo číslo jedna, vždycky mě to jako imponovalo v rámci filmů, knih a vůbec prostředí, ve kterém jsem se pohyboval. Na střední jsem chodil na uměleckou a vlastně jsem chodil jen na umělecké školy, kde prostě tě zvou profesoři do kabinetu na cigáro a na panáka. A vždycky mě to zajímalo, takže jsem se dostal prostě k různým prostě látkám. Občas jako lidi, co čtou mezi řádky, tak se v textech určitě jako setkají s tím, jak to mám. Už i v rámci tady toho, co jsem mluvil s tím Millerem, tak samozřejmě, že prostě není to nic, jako, co by se mělo dělat. A on je to poměrně celkem jako celosvětový problém, i zvlášť jako u nás v České republice, týká se to hlavně té mladší cílové skupiny. Máš třeba nějaké ambice tady v té věci, třeba i společně s Restem, prostě proti tomu jako nějak se vymezovat, nebo třeba říkat já nejsem, těm lidem já neříkám, nějaký... Já, nejsem, jako... já jako vím, že to vytváří zlo, ale prostě vytváří to i pro mě jako dost zajímavý momenty a já se jako proti tomu jako nepotřebuji vymezovat, ani jako nechci, mě prostě vlastně zajímají prostě umělci jako Bane, jako je Amy Winehouse, jako je Mac Miller, jako prostě Lil Peep a další, takže já si myslím, že to je jaká neodlučitelná součást toho bohemství, akorát jde o to, jako, jak si naloží sám prostě. Jako. Ty teď procházíš jak v osobním, tak v hudebním životě poměrně dost změnama. Se jako nemusíme o nich vyloženě mluvit, ale kdo tě sleduje na sociálních sítích, tak asi ví. Což jsou podle mě i věci, které se ti dějou, že se jako úplně s nima jako nepočítal dopředu, nebo se jako neplánoval to všecko jako nějak. Tak jak se třeba jako teď změnil ten tvůj plán do budoucna, nebo co je teďka prostě ten straight way, kterou ty se chceš vydat a co by si chtěl jako do budoucna dělat? Vlastně idea řek na desce Acta X, takový super punch, který já se tady řídím. A řídil jsem se jim jako už další dobu, akorát on to hezky popsal, že nechce budovat nic pro rozpad. Což jako i moje cesta, nechci zbytečně mít partu lidí, abych jim za 5 let prostě řekl čus, jděte do píči. A to samý prostě s holkama, to samý jako s pracovníma příležitostma, snažím se vybudovat kolem sebe, eliminovat prostě a vytěsnit jako věci, co nechci. Zaměřit se na
ty lidi prostě, co se mnou pracují, co mi pomáhají na firmy a na osobní život tak, abych prostě to budoval a nemusel, samozřejmě může se stát cokoliv, vždycky se může stát cokoliv, ale to je prostě o nějaký vzájemný, o vzájemném pak nerespektu, když už spolu ty lidi jsou dlouho, nebo můžou v tom hrát roli prostě prachy, můžou v tom hrát roli to, že neumějí prostě dělat kompromisy a nejsou tolerantní, ale to je prostě moje cesta, takže můj cíl je mít nějaký impérium, to je moje další meta a impérium ve smyslu toho, že bych chtěl prostě na jednom místě mít studio, kancel, sklad, brandovej, mít tam prostě střižnu, grafiky, mít tam prostě nějakou galerii, pop-up, kavárnu, takže takový prostě takový jako projekt a samozřejmě prostě už jako v hlavě mi vyvstávají otázky na téma rodina a to prostě pak ukáže osud, tak to bude. Ty jsi už poměrně dlouho členem Ty nikdy labelu a zajímá mě, jestli label nějakým zásadním způsobem, já si myslím, že jo, ale se tě na to zeptám, když něco plánuješ nebo vymýšlíš, do jaký míry bereš ohled na label? Hele, Pepa je moje pravá ruka a moje absolutní důvěra v mých jako očích i uších, takže s ním vlastně konzultuju všechno, každý jako úser. A strašně baví jeho pohled na věc, který je prostě úplně jiný než ten můj. Shodujeme se prostě ve věcech zásadních, což je dobře, ale vždycky se rád vyslechnu jeho názor, protože je to prostě ta hlava, kterou chci mít jako vedle sebe a to samý Kenny. Takže s těma lidma konzultuju jako ty věci nejvíc. A vlastně fungujeme v tady tom triu hlav už jako spoustu let. A pokud se tě třeba jako zeptám, kde by sis měl vybrat, jestli nějaký svůj jako vlastní profit anebo jako labelový profit? No vlastně jako... Jestli se jako mě zajímá, jestli ses dostal prostě do nějaký situace, kdy jsi třeba jako musel říct, jako ty vole, tak teď prostě jako nevím, co mám udělat. Jestli jako mám tohle udělat a tím třeba vydělat prachy na něco, plácnu nebo nějakou prostě možnost, anebo prostě teď tady jako kopat prostě za label. Hele, to je možná přesně to, co jsem říkal v té minulé odpovědi, že nechci budovat nic pro rozpad a možná i díky nějaký lojalitě a mý povaze jsem zazděl jako příležitost k nějakým jako větším penězům nebo něco. Ale vlastně, i když jsem měl tu možnost dělat jakože garant brand a vydat to jenom pod sebou nebo pod někým, tak jako prostě já chci být v té partě lidí, já chci být v tom labelu. Je to můj život a jsem tam rád, takže takováhle prostě takovýhle můj náhled na to. A vlastně dost jako občas mě to právě jako zamrzí, že vidím kolem, jak ty lidi úplně v okatě dostanou jako od někoho šanci. Někdo je vezme prostě, dá jim ten prostor, vydá jim ty desky, udělá pro ně první, poslední a oni při první možný příležitosti ho pošlou prostě a řeknou čus, jako prostě ty nám držíš prostě prachy, my podle mě si dokážeme sami víc, tak jdem pryč. Ale to jde podle mě i to v tom kruhu těch lidí. Přesně, akorát to není tak jednoduchý. Ty lidi se moc jako neumějí jako domlouvat, neumějí mluvit. S Pepou jsme taky iskra řešili prostě už ohledně brandů, ohledně prostě nějakého mýho vlastního jako supportu v rámci vydání CDs. A vždycky jsme došli prostě ke kloudnému konci, což jako díky bohu za to. Lidi prostě s mozkem. Je to důležitý jako v dnešní době jako vzácný, ale důležitý. Já jsem vlastně premiérově dával u tohohle G-talku možnost nechat nějaký lidi, tvé fanoušky, aby poslali vlastně na můj Instagram otázky na tebe, což by the way apeluju i na vás, to se bude dít i u dalších G-talků. A vybral jsem 3 z nich, a které teďka položím. A první z nich je od Ondra Gasparoviče a ten se ptá, že podle něho, jeho názor je, že jsi na vrcholu své kariéry, ve svém píku, tak kam se tvoje hudba bude posouvat dál, protože si myslí, že už jsi vlastně na nějakým jako úplným limitu a chtěl bys znát tvůj názor na to. I když poslouchám soudobou muziku, rapovou, tak jsem zjistil, že ji nemůžu dělat, ale tak soudobě jako ji třeba dělají milion plus, protože prostě to nejsem já a dokážu to přiznat a i jako mě to tolik nenaplňuje a napadlo mě, jako další projekt hrozně bych chtěl udělat nějakou akustickou věc, chtěl bych prostě zkusit udělat soulovo-folkový a country věci, který
který by byly po většinu zpívaný, protože na té desce jsem začal jako experimentovat i se zpěvem, že bych chtěl fakt udělat prostě takovou jako poslechovou akustickou. Takový Yellow Wolf trošku třeba. No, ještě jako víc soft prostě. No. Okay. Že vlastně úplně mimo rap možná. Mm-hmm. To je zajímavý. Ty máš vlastně i feety s Marcelem, který jako taky v rapu vůbec ne to, což by the way, týpek, co já vím, tak se stěhuje do Londýna dělat doktora. Jo, to je uhled, no. Klobouk dolů, tyhle týpek, co tu zpívá poměrně dost dobře, jde prostě dělat do Londýna doktora, cením. Jedna jako jeden z nejtalentovanějších lidí. Přesně, zkusová, jako se která jsem se setkal, no. Nejtalentovanější kapel s vkusem. Mm-hmm. Člověk, který teď jako vlastně se rozjíždí, tak jako vlastně to utnul. To katne a jde pomáhat lidem. Prostě, jde prostě jako za životem, jde za holkou, za prací. Hold, ost. Život. S.O. Marcel. Další otázka je od Z.Vatma. Wow. Jestli plánuješ hudební kolabo se skupinou Skywalker nebo jinou hardkorovou bandou z Liberce? No, to máš Skywalker, no jasný, no jasný. Ten vlastně se mnou dělá brand. Aha. A znám ho už dlouho, už jako jsme spolu hráli fotbal jako malí kluci. A s klukama bych jako do budoucna chtěl udělat nějakou věc. Mě prostě hrozně baví mě prostě jejich přístup jak studiovej, tak na stage a tu kapelu respektuju, takže. Jo, jenom pro fanoušky, kdo neví, tak Skywalkers jsou hardkorová kapela a poměrně asi úspěšná, měla celosvětový turné. Slyšel jsem v Japonsku, myslím, měli vystupování v Americe. Poměrně dost úspěšná dostali, česká kapela. Dostali se tam, kam vlastně jako žádná česká kapela. Jo, což cením. A poslední dotaz, který tady mám, je od Adama Bruha. A to je, jak jsi se ty dostal k MC Geovi, protože podle jeho informací se byl ty ten, který doporučil vlastně MC Geo do ty nikdy. Já jsem Kubu objevil na MySpace. Mm-hmm. Počkej, MySpace? No jasný. Jako for real? To už je dlouho, no, ale ne? To je třeba jako 2728. Ne, ale to už to je třeba 2728. To bylo 2005, 2006, jako možná. To je hustý. A tam mě bavily jeho prostě podivný tracky rapový, jeho jako slovní zásoba a jeho ilustrace. A začali jsme si psát. A pak jsme se viděli v Brně, kde jsme kecali na pivu, na flédě to myslím bylo. A on vydal desku, kterou jsem si koupil nějakým způsobem. A jaký třeba rok? Plus 2006, 2007. No a pak vlastně já jsem ho sledoval. On prosil mě, jestli bych ho nespojil s Fejtem, že bych chtěl jednou v životě jeho sen mít od Fejta beat. Pak nakonec vlastně boom, začal spolu dělat nějaký věci, začal dělat na desce. A mě vlastně bavil natolik, že já jsem Pepovi prostě furt jako omílal vo hlavu, že jako tady toho prostě kluka potřebujeme jako k sobě. A on po prvním setkání s ním jako zjistil, že to je prostě jako skvělý týpek a jasná volba, takže vlastně na mý doporučení je Kuba v labelu, což je naprosto skvělý. To je cool. Hele, já ti strašně moc děkuju za vyčerpávající rozhovor. A pokud je něco, co by si chtěl zkázat nakonec našim nebo tvým fanouškům, máš teď možnost. Je to hodně prostě, co bych zkázal, ale řeknu takovou tu jako klišé věc a zkusím si ji trošku zaobalit. V podstatě je jako neuvěřitelný, kolik let nás ty lidi jako supportují, takže jim chci za to poděkovat. A chci vás dopředu nahypovat na naší jarní Dunk Tour. Brzo se spustí předprodej a chci vás tam vidět v klubech, chci, abyste zažili s náma tu atmosféru, protože si myslím, že do toho dáváme všechno, takže dank za to, že to podporujete a vidíme se na tour.